No, mohu-li být upřímná, tak proto, že mě o to požádali redaktorky z Mladé fronty, kde, jak možná víte, mi vyšla knížka. A protože tento pořad je velice populární, oblíbený a sleduje ho hodně diváků, tak mě dámy požádali, abych to pozvání přijala, že to možná přispěje k odbytu té knihy. Ne, to mě samotnou zajímá. Nemám. Myslím, že ano. To uchovám zatím v tajnosti. No, jako nemůžu říct, že se těším, ale ani se toho neděsím. Vlastně jsem v televizi, víte, když jsem já byla jedinkrát v televizi? Když jsem na Nově, v tom dobrým ránu, nebo jak se to jmenuje, snídaně znovu, vařila pelmeně. To už je asi tak 18 let. Takže nevím, prostě nevím, co můžu od toho očekávat.